Mám pocit, že se teďka prádně najíme. Podívejte se na ty obrovské balíky Skittles. Můžeme už ochutnat? Pro začátek si podíváme na karty. No, budu nejpomalejší. A já budu nejrychlejší. Průměrná rychlost, to mi vyhovuje. Nestrácejme čas. Začínám. Je to jenom moc rychlé. Mám to. Vím, jak se to sní z všechny skytlosky během několika sekund. Rozstřídím se podle barev a vysahuje. Skvělý. To vypadá fakt hezky. To jo, to byl skvělý nápad. Díky, měla jsem pravdu. Vysáváte tímhle megabrčkem je mnohem pohodlnější. Páni, můj jazyk je celý žlutý. Wow. No to neva, stejně se brzy zbarví jinak. Ukaž. Ty jo, to je zajímavý. Páni, teď máš zelený jazyk. To nebude trvat dlouho. Myslím, že dokonce bude fialový. Pojďme se na to podívat. Páni, je různobarevný. To jsem nečekala. Jestli se už skončila, je na čase, abych se do toho pustila já. No, neměla jsem ho vyhazovat, nechytila jsem ho. Hele, já ti pomůžu. Otevři si pusu a já ti do ní budu házet skytlosky. Jennifer, stejně jako já, ani to se nemůžeš trefovat. Všechny bombony se hodila mimo. Ale no tak, je to sranda. Bavila bych se s vámi, ale já musím jíst. Páni, ty skytlosky došly tak rychle, ani jsem se toho nevšimla. No, kvůli tebe se mi nechutnala. A já mám ještě všechno před sebou. Do pusy jsem si dala zatím jen jeden bonbon. Mio, prosím ti, pospěš si, nebo zestárneme, než to dojíš. Existuje však ale jeden způsob, jak se tomu vyhnout. Chápu to. Chceš, abychom je pomohli? To je skvělý nápad. Jsme skutečný tým. Já jsem vás o pomoc nežádala. To jsou moje skytlosky. Kate, honem, Miana musí rozfuknout brčka. Hotovo. Nedovolím, aby jsme ukradli moje bonbony. S ním si je sama. No. To snad ne. Už je pozdě. Nestihla jsem to. Ale můžeme jít do dalšího kola. Co nás se čeká tentokrát? Nutella. To je překvápko. Rychle se rozdejme karty. No skvělý, já už nemám kam spěchat. Podívejme se, co mám já. Super, budu nejrychlejší. A já mám průměrné tempo. Měla jsem teďka největší štěstí. Chudá Kate, bude to mít těžké. To je v pohodě, ona se z toho dostane. Mimochodem, už jsem začala, ale to víčko mi v tom brání. Musíme propíchnout. Doufám, že to moje ostré nechce zvládnou. To si pište, že jo, super. Konečně si můžu vychutnat Nutelku. Je tak sladká. Když se na tebe dívám, jo, dostávám hlad. To je normální, Nutelu všichni milují. Je na čase, abych zrychlila. Budu si jí nabírat víc. Fuj, už to nevypadá moc hezky. Je mi to jedno, důležité je, že mi to chutná. Nikdy jsem ještě nesjedla tolik Nutely najednou. To je skutečný ráj. Ale ty už máš ten Nutelu celé ruce, měla by ses umít. O něco později. Mám teďka lepší věci na práci. Chováš se jako špindíra. Nemůžu se na to dívat. Tak se nedívej. A nech mě být, Jennifer. Nevidíš, že mám práci? Já mám taky práci. Musím otevřít svoji Nutelu. Ukázalo se, že tímhle tempem je to docela složité. Páni, mám na ruku tolik Nutely. Musím to hnedka slízat. No, sklenice už je prázdná, to je škoda. Dojím, to se zbylo. Ještě na chvilku postačí. Doufám, že to všechno brzy skončí. Raduj se, Jennifer, konečně nastal tvůj čas. Tak dlouho jsem to čekala. Nemůžu se dočkat, až tu Nutelu ochutnám. Jasně, že jsem za tebe ráda. Ale bylo by lepší, kdybys mi tu Nutelu dala. Zbláznila ses? Svoji už si snědla. Teď jsem na řadě já. Super, vlevá jsem rovnou do pusy. Nepotřebuji ani lžíci. Změníš konečně názor a rozdělíš se, Jennifer. Nechceš? Tak to budu muset použít svůj záložný plán. Tu Nutelu s ním, dokud se nikdo nedívá. What? Nechápu, proč ta Nutella neteče? Když jsi jim před chvíli jedla. Hlupačka, nic nepochopila.
Tohle je moje šance zopakovat svůj trik. Skvělý. Awesome. A zase ani kapka. Co se děje? Zkusím to ještě jednou. Mňamka. Já už to chápu, to všechno Mia. No nic, to nevadí. Jej teďka ukážu. Myslím, že to zkusím ještě jednou. Já taky. Au, to bolí. Už dávno jsem tě prokoukla, Mio. Dostala jsi, co si zasloužíš. A je to, moje Nutella došla. Okay. Takže zbývám už jenom já. Ale nemám kam spěchat, nikam nespěchám. Pro začátek otevřu pomalu sklenici. Moje trpělivost už je na prasknutí. Nemůžete dlouho čekat. Díky za pomoc, Mio. Ale nebuď tak nervní, uklidni se. Doufám, že tohle zvládnu už sama. Obávám se, že ne. Já ti znovu pomůžu. A je to hotovo. Prosím, je skate. Ty jsi tak laskavá, Mio. Opravdová kámoška. Ještě jednou děkuji. Díky tobě si můžu vychutnat nutelku. Možná bych to měl udělat za ní. Tady to určitě zvládnu. Nutella je tak blízko. Jennifer, vstávej, já už to nevydržím. Už cítím tu vůni čokolády. Jak to jde, Kate? Konečně se ochutnala Nutellu? Jennifer, vracíme se. To bylo vynikající. Díky, že jste se dočkali. Kde je naše jídlo? A, vidím zmrzlinu. To jsou velké belíky, super. Chci se rychle kouknout na karty. No, zase se budu loudat jako želva. A já můžu šlápnout na plyn. Pro mě rychlost taky není špatná. Pojďme si hezky zamlsat. Jennifer, mohla bys pospíšit a dát mi lžíci? Taky ji potřebuju. Jo, jasně, počkej chvíli. Co to děláš, Mio? Sorry, ale mám čas čekat. Chci sníst to zmrzenu dřív, než se rozpustí. O, nemůžu vytáhnout. Skvělý, konečně to mám. Vypadá to jako mega nanuk na lžíci. Skvělý, co je s tebou, Mio? Nic, jsem v pohodě. Něco trochu ochladilo, ale situace mám pod kontrolou. Tím si nejsem tak jistá. Ale ne, mě je úplně zmrzlá. Co to děláš, Jennifer? To chceš použít hořák? Je to strašně nebezpečné. Radši bych použila fén. Come on! Zase se můžu hýbat. Díky, Kate. Thank you. Díky moc. Takže můj plnový hořák už není potřeba? No. Naprosto správně. Pojďme ho uklidit. Když to všechno tady se dopadlo, můžu si dát konečně svoji zmrzlinu? Kromě toho už mám zvláštní plán. Chci si z ní udělat kornout. Bude to opravdu pěkné, uvidíte. Skvělý. Sama jsem nečekala, že se mi to tak povede. Wow, to je obrovská zmrzka. Neuvěřitelný. Proč se mě uhodilo, Kate? Nejspíš proto, že se chtěla s ní si jí kornout. Ten bych rozhodně neodmítla. Promiň mi jo, ale ten kornout je můj. Udělala jsem si ho, tak ho taky sním. Je to vynikající, to se mi líbí. Ať jí olízeš kdykoliv, je báječná. O tom vůbec nepochybuju. Ne, jen tohle ne. Můj kornutika spadne. Smutný. Není výčitky, Kate, to se stává. No vidíte, zůstala jsem jenom já. Ale ne, moje zmrzlina se úplně roztekla. Pane bože. Bingo. Na druhou stranu, teď ji můžu vypít. Jinou možnost stejně už nemám. Opatrně, Jennifer, prosím. Nebojte se, budu se snažit nikoho nepolít. Má promočené všechno oblečení. Jo, ale bylo to výborné. Představ si, co řekl. Hele, nezavřela skřínku. Okay. Pojďme zjistit, co tam má. Vypadá to jako nějaký safe. Wow. Možná, že je vevnitř něco velmi cenného. Podíváme se. Ne, stůjte.
Kde jsme? Vypadá to, že je čas na výzvu. Já otevřu svůj sejf první. Usmívá se na mě. Páni. Celá hromada popic. To je skvělé. Skvělý? To není to slovo. Je čas se do nich pustit? A trochu se uklidnit. Je zvláštní, proč jsou tak měkoučké. A voní takhle hodně. Přesně tak, jsou marmeládové. Jich je tak hodně. Musím je vsníst všechny najednou. Nemůžu se zastavit. Jsou tak božsky lahodné. Zdá se, že tam jeden nechala. Možná, že pro nás? Abychom to zkusili? Běžte pryč, to je moje. O, to bolí. Je čas zjistit, co čeká na mě. Tak. Zdá se, že je to něco měkkého. A, to jsou živé červy. Nebudu je jíst. Nechci. Fuj, jak lezou. No už to je, neboj. Všichni odletěli. Uletěli? Vždyť jsou všechny na mě. Pomoc, chtějí mě sníst. Myslím, že nám pomůže vysavač. Okamžitě sežere všechny ty červy. Dokonce i ty, který ti nechali ten krásný kníh na tváři. Jak tipně to vypadá. Ale já ho stejně vysaju. Oj, proč jsi mi podsunula svůj pusu? Musím nějak vysát toho červa. Tak a je to. Tak a vše je hotové. Hele, koukej, jako má Diana pusu. Ty si ze mě děláš srandu? Tak počkej, proč neuchutnáš ty rozkošné červy? Tady máš. Jsou ve mně, co mám dělat? To je nechutné. Dobrá, nekřič. Jen se podívej, co máš v trezoru. V trezoru na mě čeká nějaký lektvar. Tyjo. Doufám, že se neprovením žábu. Nebo červa. Podivné. Zatím necítím vůbec nic. Všechno je stejné jako předtím. To je zvláštní. Ach ne, co se mi děje? Holky, pomozte mi. Zdá se, že to zmenšující lektvar. Teď jsem veliká jako tvoje ruka. Pojď, já tě zvednu zpátky. Podívej, jaká je roztomila. Hej. Ty jo. O, ty pořád koušeš. To bolí. No nevadí. Já si to s tebou ještě vyřídím, malička. Budeš bojovat se skutečným hadem. Myslíš, že se ho bojím? Já ho zabiju hnedka. Jsem zvědavá, kdo vyhraje. Zatím nevíme, ale myslím, že ten červ je silnější. Červ? To teda ne. Vidíte? Už je skoro porážím. Dostanu ho. Ty, ona nad ním fakt vyhrává. No, co jste si mysleli? To byl fakt cool boy. Viděli jste, jak jsem ho dostala? Jo. Tentokrát mám nějakou mňamku, takže nejdřív otvírám sejf já. Tyjo, to je můj oblíbený Mars koktejl. Miluju ho. Na cože čekám, musím ho vypít. Zvláštní, proč se neleje? Hloupá láhev. Jak to, že tomu nerozumíš? Koukej, já ti ukážu, jak se to má pít. Ty? No, ukazuj. Jeď sám. Nedám ti svůj koktejl. A i bez tebe si poradím. Jak jsi chamtivá. Ale nevadí. Dám ti lekci. Budeš vědět, jak se dělat se svými kamarády. A co jsi to udělala? Teď jsem celá mokrá. I když jsem mohla vypít celou láhev. Myslela jsem, že jsme kamarádky. No jo, nech toho. Ať Diana otevírá sejf. Co? Ryba? Ach ne. Je dobře, že není naše. Tak smrdí. Ale stejně to budeš muset sníst. Taková jsou pravidla. To vím i bez tebe. Teď to zkusím. To je
je strašné. Ne, na to nemám síly. To nebude fungovat, nebudu jíst. Jak to, že nebudeš? Říkám ti, taková jsou pravidla. Takže dělej. No dobrá, no. Musím to udělat co nejrychleji. Tak a mám to. Fuj, kostra. Proč jsi to na mě hodila? Hele, nesmíte se mi. Dělej, Mary, otevírej svůj. Ano, s potěšením. A co je ještě tohle? A, to jsou Skittles. Miluju je. Ale proč je jich tak málo? Chutnají normálně. Prostě skvělé Skittles. Jsem spokojená. Ty jo, koukejte. Ty Skittles mi rostou na hlavě. A na rukou. To je skvělé. Ty jo, fakt skvělý. Můžu to vyzkoušet? Please. Klidně. Ty jo. Koukejte, teď jsem taky celá ve Skittles. Diano, chceš? Ne, dík. Nebudu jíst vaše Skittles. A zase já budu první. Myslím, že na tomhle se všichni shodnou. Ty jo. Tak to je teda fakt dárek. iPhoneu není nikdy dost. A jaké krásné fotky z něj budou. Ty jo, nádhera. Já chci taky. Nech mě se taky vyfotit. Tak, běž pryč. A nekaž mi ty fotky. Dej mi ho, je můj. Já se chci taky vyfotit. Holky, nehádejte se. Dejte mi ho. Vy se tam zatím hádejte. A já se tím budu hrát. Jak se opovažuješ? Dej mi ho, je můj. Co jste udělali? Můj nový telefon. Ne. Jej, zdá se, že teďka není v nejlepší kondici. No, za všechno můžeš ty. Co jste to udělali? Teď nemám iPhone, ale nějaký porouchaný kus plastu. Zatímco se s tím vyrovnáváš, otevřu svůj safe. Zvláštní, proč je prázdný? Podíváme se, co tam je. O ne, to je žába. Já se jich bojím. Pomozte mi, sundejte mi z hlavy. Zbavila jsem se jí. Já ty žáby taky nemám ráda. Běž, odskákej odsud. A proč mě? Ta žába je tvoje, proč já jí mám ještě jíst? To teda ne. A co když je to začarovaný princ? Tak se stanu opravdu princeznou. Musím to zkusit. What's the matter with you? A co, princ? Nějak se neproměnila. Tak, a teď je čas na můj safe. What? Oho, nějaký divný klobouk. Co s ním mám dělat? Nevím. A co mám dělat s tou žabičkou? Nechci tě naštvat, ale vypadá to, že tvoje žába teď skamenila. Skamenila? A proč? A proč je hnědá? Jasně. To je čokoláda. A nejen tak nějaká. A vynikající. Poslouchej, možná, že tvůj klobouk udělá to samé s mým iPhonem? Pojďme to zjistit. Ty jo, zafungovalo to. To je skvělé. Teď mám čokoládový iPhone. A je moc dobrý. Takže to znamená, že ten klobouk se nám velmi hodí. A dá se nosit? Vypadá to, že je vše OK. Ty jo. A teď máme čokoládovou Mary. Pojďme jí sníst prstíčky. Ne, nebudeme se posmívat. Radši ten klobouk sundáme. A těsní zase naše Mary. Jo, udělej to. O, děkuju, zachránili jste mě. Myslela jsem, že budu navždy čokoládová. Tentokrát čeká mňamka na mě. Doufám, že tam bude něco fakt výborného. O, Nutella. Miluju jí. Musím sníst celou tu banku. O, promiň, Clariso. To víko se ti chtělo usadit na hlavě.
Ale to neznamená, že mě ti musíte bouchat do obliče. No dobrá, neurážej se. Já se prostě nemůžu dočkat, až to ochutnám. Jsem si jistá, že ta Nutella bude vynikající jako vždycky. Já chci taky. Chceš, ale já ti ji nedám. Je to moje Nutella. A stejně mi na nose zůstala kapka. Super. Tobě na nose? A já vnímám celé ruce. Jo, my vidíme. Jseš celá od té Nutelly. Hej! Zdá se, že pro ní musím zalézt hlouběji. O ne, zasekla se mi ruka. What? Žroutík. Musíš jí smíň. Lepší, kdyby se mi nesmáli, ale pomohli mi. No takhle se, pomoz mi, prosím. Pomoz mi vytáhnout tu ruku. Tak, dokážeme to. Neboj, dokážeme to. Táhni. Oj, skvěle. Nyní máme spoustu Nutelly. Pojďme to všechno sníst. Jsem v pohodě, nebojte se o mě. Jsem naživu. What? Vy jste všechno snědli? Jak se... mám ještě Nutellu na ruce. What? Come on! OK. Zatímco jíš, kouknu se, co na mě čeká. Jak to plátne. Ach ne. Jenom ne sír, prosím. Bohužel je to on. Nechci ho jíst. Prosím, smilujte se nade mnou. Je tak hrozný. Měla bys mi mluvit a více dělat. Dělej, dělej, kousej. Oh, hnus. Jo, vypadá to nechutně. Takový to i je. Nemůžu to spolknout. To je tak hnusné. I když. Okay. Tak jo, zvládla jsem to. Super. Jo, skvělý. Teď zjistíme, co mám já. Vypadá to, že musíme jít. Tu je hodně potravin. A jsem si jistý, že si můžete udělat výborné špagety. No, za pokus to stojí. Zajímalo by mě, čím začít. Asi si vezmu špagety. Myslím, že by se měly dát do vody. Tak vidíte, jsem tam docela dobrá. Proč se tam ale nevejdou? Musím je tam zastrčit řící. A jasný, mám to. Na to se musí jinak. Prosím, ty špagety rozlomím vejpůl. Jane, chudinko, ty jsi takový nešika. Měla jsem ti věnovat víc pozornosti. Špagety musí zvít a patrně vložit do horké vody. Chvíli počkat a až změknou, tak se ponoří do hrnce. Babičko, neměla bys to tu holku učit vy. Měla by se učit od profesionálů. Já udělám domácí špagety. Ty chutnají mnohem lépe, než ty kupované v obchodě. Na to si mouku vysypu na prdínko, pak vejce a trochu soli. A je to. Pár minut a těsto je hotové. Ráda ho barvím na černo. Používám k tomu sépiový inkoust. Je naprosto bezpečný, nebojte. Stačí jen pár kapek. Tak, těsto je hotové. Okay. A teď ho dám do misky na chvíli odpočinout. Nejsem si jistá, zde máš na přípravu tohoto pokrmu dostatek času. Mám to pod kontrolou, nebojte. Je čas vyvolat těsto. Je to ta nejtěžší práce, ale já ji zvládnu. Teď si vezmu speciální kraječ a nakrajím těsto na proužky. Podívejte se, jak jsou měkoučké. Jsem si jistá, že můj pokrm bude vynikající. Špagety posypu moukou. No a můžu dát uvařit. Hodím do vroucí vody, zamíchám a chvíli počkám. Hlavní, aby se neslepily. Tak teď je vydám na talíř a vrhnu se na zbytek. Podle mě se k černým špagetám nejlépe hodí malé chobotničky. Jen jo smažím a je to. To vypadá opravdu divně. Vy vůbec nerozumíte vysoké kuchyni. Poliluje omáčkou a může se ochutnávat. Bobby si moje špagety určitě zamiluje. Myslím, že můj chlapeček má raději kečup. Jane, co to děláš? Snažím se dostat špagety z hrnce. Vůbec to nepadá jako těstoviny. Spíš jako bych měla nějaký těstovinový nákyp. Myslím, že to mělo vyhodit. Už jsem myslela, co udělám. Vezmu si hotové čínské nudle. Bobby je měl vždycky rád. Otevřu je, okrosení a zaluju vroucí vodou. Takhle to mám ráda i já. To vypadá uboze. A podle mě to vypadá docela pěkně.
Páni, to je spousta špaget. Nemůžu se na ně nadívat. Ani nevím, kde začít. Fuj, nesnáším chobotnice, jsou ošklivé. Ale špagetky s kečupem miluju. Kečup je nejlepší. Jo, je to vynikající. Čínské nudle? To je překvápko. Vždycky jsem měl rád. Ale ne, proč je tak ostrý? Asi to někdo přehnal s kořením. Ale bylo to dobrý. Bylo to skvělý. Takže vyhrály pikantní nudle. Jo, díky. Co chce můj chlapeček teďka? Tady, udělejte mi čipsy. Jak myslíš, chlapečku? Hned to bude. Ale vůbec nevím, jak se dělají. Nejprve musíš ty brambory oloupat. A pak je nakrájíš na co nejtenčí plátečky. Naléš na pánev více oleje. Díky němu budou bramborky krásně křupavé. Zapneš sporák na plný výkon a dáš brambory do pánve. A snad není složitýho. Díky, babi, zkusím to zopakovat. Beru brambory a loupuje. Asi dělám něco špatně. Zvláštní. Proč mi zbyl tak malý kousíček? Ale asi to nebude mít na chuť vliv. Nakrájela jsem je na kousky. Skvělý. A teď nalej do pánve olej. Zapnu sporák na plný výkon a dám tam ty brambory. Ne, Jane, nedělej to! A tak pálí. Spala jsem se tohle je. Měla si to tam dát opatrně. Hona, na to dej pakličku, než se to všichni spálíme. A nebojte, dopadne to skvěle. Jane, ty jsi mě vyrušila a mám se vzpomněla na své bramburky. Chystám se zase udělat něco speciálního. Moje chipsy nebudou z brambor jako ty vaše, ale z tortil. Díky tomu budou ještě křipavější a chutnější. Nakrájené trojuhelníčky dám do rozpáleného oleje. Podívejte, jak to síčí. To je to pravé. A můžeme vyndat. Je to jako opravdové nachos. Jediné, co chybí, je koření, ale to můžu napravit. Nejprve musím tento pokrm naservírovat. Tak, kousíčky jsem položila na černý talíř. Podívejte, jak je to estetické. A místo koření použiju sýr. Jak lákavě teče. Je mi těžké odolat a neochutnat to. Na ozdobu tam dám nějakou zeleninu. A to je vše. A, mám se zapomněla. Musí se podávat s lebedkou šťávou. Zvýrazní to chuť. Podívejte se na ty dokonalé poloviny, které jsem udělala. No a je to. Páni, takhle na čas bych si taky dala. Moje bramburky nevypadají nejlíp. To je mám zase vyhodit. Počkat, mám nápad. Musím je zasypat kořením, tak brácha nic neuvidí. Okay. Tak dáme do mísy a zasypuje. Už to vypadá něco líp. Promíchám to. To je zábava. No a je to. Vidím, že se všichni odvedli dobrou práci. Dobrou chuť, Bobby. Ochutnej to rychle. Začnu těmihle. To je hodně koření. Nechutná mi to. Tyhle bramburky už vypadají líp. Páni, co to vidím? Načos? Wow, tak toho jsem rozhodně nečekal. Je tam sírová omáčka, to mi nechutná. Babičné bramburky jsou nejlepší. Wow, to jsou dartové korpusy. Přesně tak, Jane. Udělejte mi z nich dart. Úžasný, chci se hnedka pustit do práce. O tom nepochybuji. Vždyť vy oba jste mrzní jazyčci. Proto babičce všechny druhy desertů moc jdou. Světlá korpusy se nejlépe hodí ke smetanovému krému. Jak vidíte, můj dort už vypadá výborně. Hlavní část práce je hotová. Teď krém hezky uhladím. A teď ho ozdobím čokoládovými sušenkami. Bobby miluje kitkaty. Co tam dát ještě? A mám to. Tyhle čokoládové bonbonky. Vypadá to perfektně. Nic lepšího mě padnout ani nemohlo. A ještě dort ozdobím bonbonkami Skittles. To je ono, poslední bonbonek a je to. Není to zázrak? Come on! Na domácí pečení to není špatný. Ale s mým dortem se to nedá srovnat. Je hoden těch nejlepších evropských cukráren. Všimli jste si mých svejstých pohybů? To je těch spousta let v kuchyni. Dort rozseknu na poloviny a z vrchu dám krém. Zatím to nepadá nic moc, ale brzy se to změní, nebojte. Teď budete koukat. Tak, obě poloviny položím na sebe a tady to vyříznu. A teď dám dort na bok. Nic se to nepřipomíná?
Až tam přidám barvy, tak vám to dojde. Fialová, modrá, světle modrá. Je to skutečná duha. Jak vidíte? Nedělala jsem všechno tu práci zbytečně. Dejte mi ještě trochu času a bude se ochutnávat. Emo, jako obvykle si myslel nějaký nesmysl. Přiznejte, že mě zavidíte, protože vás to nenapadlo. Podívejte se, můj dortík. Je to skutečný poklad? No jo, já jsem se na něj dívala a úplně jsem zapomněla ten svůj. Musím to hnedka dodělat. Vypadá to nějak divně, co s tím? Myslím, že to mám. Za pokus to stojí. Ok. Protože horší už to být nemůže. Nechápu, na co tě je ta věc nahoře. To je tajemství, brzy to uvidíš. Věřte mi, bude to velkolepé. No co, líbí se vám to? Páni, to bylo velmi nečekané. Doufám, že se tobě bude líbit. Chlapče, jsme hotové. Ano, je čas na dortík. Wow, dám se moc rád. To je spousta sladkostí. Tyjo, to je skutečná duha, chutná božsky. Skvělé, Emo. Na tomhle dortu je hodně čokolády. Taky vynikající. Babi, to je skvělé. Zbývá poslední dort. Vypadá jako obrovský ledovec. Ale stejně vyhrála Emma. Bingo, jo! Je čas na poslední kolo. Chci kakao s marshmallows. Myslím, že je to sladký nápoj. V tomhle kole určitě vyhraju. Nedělej ukvapené závěry, Jane. Nikdo nedělá lepší kakao než babička. Bude potřebovat domácí mléko a bohatý kakaový prášek. Dám ho tam hodně, aby chutnalo co nejvíc čokoládově. Teď to promíchám metličkou, aby se zbavila případných hrudek. Myslím, že čokolády stále málo. Musím jí tam dát víc. Rozlím ji na kousky, aby se rychle rozpustila. Babičko, to je praskvěle. Říkala jsem vám, že dělám kakao nejlíp. Naliju se do svého oblíbeného hrnku a je to. Hraduji se moc brzy, babičko. Nikdy se neochutnalo moje kakao. Jinak bys věděla, že mě určitě neporazíš. Jen se podívej na tu strukturu, mistrovské dílo. A žádné mléko, jen smetana. Musím pěkně vyšlehat mixérem, aby byla co nejvíc namíchaná. A teď jí dám nahoru. Je to nápoj, které by se zamilovalo každé dítě. A ještě tam dám marshmallow. A trochu čokoládového syropu. No uznávám, je to působivé. Hele, já taky umím kakao. Zdá se, že tu něco chybí. Správně, šlehačka. Musím jí tam dát hodně. Bobby bude nadšený. A co takhle tam dát taky Oreo? Myslím, že budou v puse pěkně čupat. A pár bonbonů taky neuškodí. Vaflové trubičky, čokoládový syrup a posyp. Nádhera, to je vše. Může se ochutnávat. Dobrou chuť, Bobby. To není špatný. Stále mi děláte radost. Páni, na vrchu je tolik sladkostí. Můžu se najíst i napít. Moc dobrý. Dokonalá kombinace chutí. Ale musím vyzkoušet všechno. Babičko, to je tvůj hrneček. To je milé. Je mi líto, ale chutná to nějak divně. Chce se mi to něčím zapít. Myslím, že to se bude hodit. Tohle kakao má dost bohatou chuť. Ale stejně mi to první chutnalo nejvíc. Jo, jsem nejlepší, hurá! Miluji svou práci. Můžu klidně celý den sedět, nebo se učit bojovat s katanou. Budu jako želvý ninja. Dobrý den, přišel jsem na prohlídku jednoho vězně. Nejprve ukažte, co máte v tom kufru. Ne, takové doktory to mít nechceme, nashledanou. Ale já musím tu prohlídku provést. No, jestli mi nechcete pustit do vězení, tak budu muset vyšetřit vás. S tímto klistýrem. Sunejte si kalhoty, prosím. Víte, ne, raději běžte a zkontrolujte vězně. Vypadá nějak divně. Tady je doktore, koukejte na něj. Co? Jo, jasně, jo. Hrozně bolí žaludek. Zdá se, že je opravdu nemocný. No, nebudu vás rušit. Klistýr, to je osobní záležitost. Podívej, Andy, mám tvého kámoše. Doufám, že se nic nespletla. No co, je to on? Můj kámoš? Ne, teď to je kočka. A můj Jerry je...
Dobrá, tak jsem to trochu popletla. Ale neboj se, přijdu znova. Přijdeš, ale teď musíš jít pryč. Jsem alergický na kočky. Neboj, vám to i někde se správným mlékem. Hned ti dám a bude to s alergií v pohodě. Ne, injekce není nutná. Raději utíkej za kotětem, nebo se prozradí. Nějak se poradím. Teď si dám výborný obídek. Hej, odkud se to vzala kočka? Jak se sem dostala? No nic, kotě, promiň, ale musím tě vykopnout. Mazej. Mazej. Jejda, načapali nás. Dokud se nespamatuje, musíme rychle vypadnout. Hlavně si příště změnit oblek. Dobrý den, já na úklid. Pustíte mě? Ne, nejasně tě musím zkontrolovat. Možná máš u sebe něco nebezpečného nebo nezákonného. Nebuďte směšná, já jsem jenom uklízečka. Nechcete KitKat? Páni, díky moc. Ale nemyslete si, že čokoláda je pro mě důležitější než práce. Ukažte mi, co máte v tom belíku? V tom kýblu? Nic tam není. Sakra, co mám dělat? O, mám to. Co děláte? Co mě obtěžujete? Takových jako je vám 10 na každém prstu. Nechte mě to uklidit. Co se to tu děje? Dobrá, běžte. Aspoň to tu bude čistší. Hurá, dík. Andy, mám dvě kámoše. Našel jsem všechny tři? Tři, ale on je jenom jeden. To nemůže být pravda. Našel jsem celé tři zlaté rybky. Rybky? Kdo nazývá ryby miláčkami a kamarádami? To není on, můj Jerry. Ne, ticho, policistka jde. Ty ryby. Mám je schovat? Nebo co s nimi mám dělat? Kam je mám dát? Jo, jasně, do záchodu. Je tam voda, což znamená, že budou živé a bezpečí. Snad jí nic nedojde. Co se to tu děje? Proč je všechna voda na podlaze? Proč jste přišla? Chystám se jít na velkou. O, tak to musíme na lahavě opustit budovu. Doufám, že Jay najde mého Jerryho. Bez něj se cítím opravdu špatně. Můj pejsek mi moc chybí. Doufám, že se má fajn. Ahoj, jmenuji se James. A přišel jsem zkontrolovat vaši techniku. Tady, můj kufr. Prohladěte ho. Všechno se zdá být v pohodě a můžete pustit. Běž. Ale počkej, stop. Nemohl byste se pro začátek podívat na moji židli? Rozbila se mi. Nemůžu nejnormálně sedět. Židle? Ano, to se stává často. Všechno jednoduché. Vezmeme běžnou lepící pásku. A je to. Pásku? Ano. No běžte. Zase ze zhora poslali toho nejlevnějšího řemeslníka. No tak pojďte. Zrovna to máme problém se světlem. Nope. Mohl bys zašroubovat tu žárovku? Hey! Jasně, to je maličkost. Ok. Teď musím vymyslet, jak se dostat k Endymu. Mám to. Stačí vykopat obrovskou díru ve zdi. A pomůže mi s tím kladivo. Ty zdi ve vězení jsou silnější než kdykoliv jinde. No nic, ještě mám mrtačku. Co to je, sakra? Vypadá to, jestli budu muset jít něco silnějšího. A teď to určitě půjde. Co se to tam děje? Nic, měním tu žárovku. Konečně Andy uvidí svého kamaráda. Kde je můj Jerry? Do takové díry se rozhodně nevejde. Cože? Krysa? Oh. What? Co se stalo? Odkud se to vzala krysa? Uh-oh. Yeah. Dokud není pozdě, musí vypadnout. Hey. Dobrý večer, chytila jsem nebezpečného zločince. Je to Fredka Loupežník. Hey. Musíme ho dát do cely. Páni, všichni hledají už moc dlouho. Okay. No tak, celé jsou tam. Yummy. Kde je můj banán? Co se to tam děje? Jane, přinesla jsi mi kamaráda. No. Ano, tady je. Na co jsi rád?
Jerry? Ale ty to je Fredka. Je strašidelná. Tohle není můj Jerry. Už je to nebaví, chudák já. Tak, co se tu děje? Minutku. Vy nejste policajt. Musím proti tebe zakročit. A kde jsou mý zbraně? Zdá se, že tenhle zloděj v krádežích opravdový mistr. Co je to? To nebylo pěkné. Musíme jít, promiňte, my se odskočíme. Stůjte, já vás dostanu. Ne, nedohodníš nás, nenecháme se chytit. Víš co? Za toho ti nedám žádné jídlo. No, tady máš banán, budeš ho jíst celý den. Dobrou chuť. Pusťte mě, přinesl jsem jídlo pro vězně. Doufám, že to nemáte žádná zvířata. Měli jsme tu nedávno potíže s jednou Fredkou. Ale prosím vás, co by tam mohlo být za zvíře? To by bylo. No to ano, a dáte mi něco? Já mám takový hlad. Jistě, dejte si. Díky. Konečně se normálně najím. Tak, a odkud je tu ta srst? Myslím, že vím odkud. Andy, to jsem já, Jane. Mám tvého kámoše. Fakt, konečně. Už mi nebavilo čekat. Trvalo mi 2 hodiny, než jsem ho chytila. Je tak rychlý a hbitý. Ale tohle není můj kamarád, je to králík. Ticho, policistka. A chápu, to vy. A opět se svými zvířety. Co, jakými zvířety? Pod poklicí, oni jsou tam. Ale to ne, nic tu není. To nemůže být, nic tam určitě je. Na těch křídlech jsem měla srst. Vidíte, nic tu není, to se vám zdálo. Zdálo? Ne, najdu to. Vím, že to někde schováváš. Co? Já jsem nic neviděl. Prosím, mi dala jídlo. Králík je pašáček. Stihl se schovat pod čepici. Stůj, kam jdeš? Víte, jak Andy muž, jsem jeho žena. Máme rodinu a malé děťátko. Můžu jít k němu? Chybí nám. Máte dítě? Jistě, pojďte. Andy, ahoj, to jsem zase já. A zdá se, že tentokrát fakt mám Jerryho. Proč si nesli kohnat, že to je pes? Jerry, konečně se mnou. Ty jsi mi tak chyběl. Pojď ke mně. Hned. O, nevejde se tam. A chytni ho, on utíká. Miluju párky. Co se zase stalo? Proč se naše stanice proměnila v zoologickou zahradu? Hej, pejsku, kam ses vydal? A zabije mě, pomoc, byla jsem napadena. Vypadá to jako šance pustit Andyho na svobodu. A tady jsou klíče. Můžeš je pustit ven? Jo, hned, budeš na svobodě. Stačí nám vybrat ten správný klíč. Myslím, že vím, jak ho uklidnit. Nechceš párek? Věděla jsem, že ho budeš štít. A teď mazej. Taky si posedíš. Tak, tak, a vy tu děláte co? Nic vlastně, prostě jen stojím. Tak, kamaráde, budeš se s páníčkem. Budete sedět spolu. Hurá, Jerry, konečně jsme spolu. A já můžu jít domů. Ne, udělala jsem nám tu zvěznici zoologickou. Za to ani tebe neuškodí si trochu posadět. Teď už se rozhodněte, nebudete nudit. A já jdu na oběd. No a je to. Tak se připravte, za chvíli začínáme. Tak, co pak to tu máme? Páni salát. Tak co, jsou všichni ready? Za chvíli zjistíme, kdo z vašich hrdinů dělá ty nejlepší saláty. Začíná děda profesor.
Co to dělá? To má hlínu? To jsou nějaká kouzelná semínka nebo co? Tak se na to podíváme. Tyjo, to nech tam nasypal tolik. Teď je zalevá vodou. S tou vodou jsem se trochu přenul, kamaráde. Měl bys být opatrnější, dědo. O, hned to všechno uklidím, počkejte. Jo, teďka všechno v pohodě. Co se to děje? Wow, jen si podívej ten dokonalý salát. Páni. Tyjo, on ten salát šmiká s hrnickými nůžkami. Dává salát na talíř. Kousek bagety. Proč ne? Ach, ta vůně starých dobrých fazolí z konzervy. A je to. Páni, co to za dinosaura, profesore? To je ale krása. Dobrá práce, dědo. A jak to asi zareaguje, sestra? Hej, ta zelenina je na salát, ne na sváču. No, to už je jiná. Sestra krájí zeleninu na salát nožem. Co teďka? List salátu, paprika. Tyjo, to je nádhera. To udělá moc pěkný. Myslím, že takový salát bude rozíchutnat. Ale ještě si musím počkat na salát od šéfky. Jo, šéfka asi nemá na vtipy náladu. Bere si trochu bílého dressingu a rozmatlá ho na talíř. Plátky chleba do mixéru. To je jako vážně? To je docela neobvyklý. A co se bude dít dál? Tady si vznikla drobky na talíř. A krájí zeleninu na plátky. Jak elegantní. Ty tenočké plátky zeleniny už vypadají moc lákavě. Páni, podívejte se, to je ale podání. Šéfka je skutečná profesionálka. No vypadá to, že salát máme hotové. Nastal čas na ochutnávku. Tak, co pak to tu máme? Páni, to je zvláštní salát. To je dinosaur. Ochutnám. To je čokoláda, je vynikající. A co je tohle? Fuj, nesnáším fazole. Hnos. What? Fajn, teď ochutnám tenhle salát. A to jsou skvělé oči. A chutnají fakt bojsky. Je to vynikající. A konečně poslední salát. Doufám, že bude chutnat. Uj, to je tak nechutný, hrozný. Dobrá, tenhle mi nechutnal. I tenhle. Tady je náš vítěz. Cože já? Jasně. Jsi nejlepší na světě? Navrhuji, abychom mé vítězství oslavili malou party. Jupí. Profesore, teď není čas na nové experimenty. Máme tu nové kolo soutěže. Wow, to je milkshake. Máš rád mlečné koktejly? Jaký je tvůj oblíbený nápoj? Napiš nám to do komentů a možná uvidíš v příštím videu. Profesor se už nemůže dočkat a se začne vařit. Co to má v ruce? Limonádu? Vypadá to, že nás čeká další lekce chemie od pana profesora. Tyjo, ty tekutiny umí míchat fakt dokonale. Asi je v tom zběhlý. A teď tam dá svou tajnou přísadu. Podívejte se na ty bublinky, tyjo. Vypadá to, že náš nápoj je hotový. I když to vůbec vypadá jako maliční koktejl. Ale to je celý profesor. Vždycky nejde nějaké zajímavé a netradiční východisko. Sestra se rozhodla uhasit žízeň limonádou. Jo, otevřít tu plechovku se sprejtem není nikdy zrovna nejjednodušší. Jasně, musím s ním prostě zahrkat. Ale ne, to není dobrý nápad. Teď taši na limča. Jo, to asi měl na mysli. To je škoda. Profesor a šéfka jsou nejsou moc nadšení. Ach jo. Ale ještě nějaká limonáda zbyla. I když ne moc, to je pravda. Co bude dělat? Wow, podívejte se na to. To je spousta lízátek. Teď dostáváš šlehačku. To vypadalo hodně.
medvíci Haribo? To je skvělý nápad, jedo. Skvělý. Ale šéfko je těžké překvapit tak jednoduchými nápoji. On nám teďka ukáže, jak se dělá pravý lahodný nápoj. Tyjo, teď si asi bude hodit lednička. A čekáme. Sestra už má si koktejl skoro hotový. Dopadlo to skvěle. Ale ještě se to stejně nelíbí. Tak, vytáhnu si nápoj z lednice. Tak se na to podíváme. I když to vypadá spíš jako obyčejná ledová koule. Tak co teď? Páni, to je krásné a neobvyklé. Teď bude šéfka potřebovat kolu. Jen trochu koly. Natáhne si kolu do injekce. A co se asi bude dít dál? Tyjo, skvělý, to je podání. Tenhle nápad prostě stojí za to, i když má tak složitý recept. No je to na Rosie, aby se rozhodla pro ten nejlepší. Tyjo, podívejte se na to. Ten koktejl je tak velký. To je skvělý. Ale ne. Koktejl skončil na podlaze. Co jako budeme dělat? Rosie si bude muset vybírat ze dvou nápojů. Wow, to je zábavný dým. Dá se to pít? Jo, je to vynikající. Miluju to. A teď ochutnám tohle. Blé, to je hrozný. Jo, tady je náš vítěz. Jo, konečně složené vítězství, jo. Do teďka to našim hrdinům docela šlo. Ale na to, co teďka přijde, rozhodně jsou připraveni. Jo, vaše oči vás neklamou. Je to perníček. A úplně co? To není snadné. Ale naši soutěžící jsou tak talentovaní a odvážní, že to určitě zkusí. Stejně nemají na výběr. Uvidíme, kdo to zvládne nejlíp. Tak hurá do práce. Naše milovaná šéfka už se nemůže dočkat, až začne. To je lahodný med. Šéfka ho je do hrnce. Ještě víc. Super, a co dál? Skořice. Mouka. Předáme to všechno k medu a zamícháme. Jo, z tohohle už se mi zbíhají sliny. Teď tam dá kousek másla a zase míchá. Ano, s takovým specialistou, jako je šéfka, je těžké soutěžit. To je blbost, já to budu mít lepší. Sestra by měla být opatrnější. Mohla by se s takovou udělat monokl. Vejce rozbila, teď tam dá mouku. Není to trochu moc? Jo, někde je sekra docela mimo. Myslím úplně něco jiného. Mezitím šéfka začíná mixovat těsto. To je vynikající. Těsto je hotové. Podívejte se na tu krásnou barvu. Teď ho hezky rozválíme. A pak musí šéfka chvíli počkat. A je to, těsto je hotové. Teď je čas použít do krajovátka. To je krásný perníček. Šéfko, bravo. Ale ona se nechystá udělat jenom jeden perníček. Vypadá to, že se chystá postavit svou prvníkovou chaloupku. Tak, a teďka se to dá úplně ze trouby. Co to dělá profesor? Vaše experimenty jsou někdy až moc nebezpečné, dědo. A jo, co jdu děláš pro vědu? A dobré jídlo, jistě, že. Vypadá to, že se chystá požít kružítko. To je zajímavý. Co dál? Pravítko. Dobrá práce, profesore. Teď musí ty tvary opatrně vytáhnout. Používá k tomu špachtly. To je ono, super. Profesorové figurky jdou do trouby. Tak, šéfka a profesor už musí počkat, až se jí stavní materiál upeče. Tyjo, co to je? Sestro, jsi si jistá, že toho těsta musíš tou s takovou silou? Každopádně se jí povedly pěkné kousky těsta. Tak, teďka to chce nějaké barvičky. Páni, to jsou ale krásné. Vypadá to, že s poslední barvou to máme problém. A co teď? Nějak to musí jít. Jo, teďka už určitě vymačkala všechno. Profesora, nic nevidím. Chudák profesor. Myslím, že je v pohodě. Kdy jsme to skončili? Ach ano, to barevné těsto.
Ježiš, že sestra měla po ruce další tubičku barvy. Teď to těsto musí pořádně vypracovat a udělat takovéhle klobásky. Teď ty klobásky spojí do jedné velké. Tak, měl by si z toho povést pěkný barevný šnek. Teď je ještě trochu ozvíme posypem. A můžeme ho hrát do trouby. Skvělý, to snad není pravda. Perníky šeky už jsou pečené. To je ale vůně. A teď je můžu začít zdobit. Tak, bílým krémem hezky okraje. Podívejte se tu nádhernou chaloupku. Ještě trocha krému. Pojďte takovou krásnou chaloupku, je škoda jíst. Ještě trochu krému na ozdobení. A voilà. A teď je šéfka ještě ozdobí Skittles. A tady je samotný perníček. Myslím, že bude rád, že bude v takové krásné chaloupce. Teď je šéfka posype se mistrovské jídlo močkujím cukrem. To vypadá úplně jako sní. To je nádhera. Pane profesore, co máte za lubem? Jedla lepidlo? Poni. Vypadá to, že se profesor rozhodl postavit ne perníkovou chaloupku, ale perníkovou raketu. Tyjo. No, všechno je hotové. Je čas na ochutnávku. Poni, tohle perníková chaloupka je jako z pohádky. Nemůžu se dočkat, až ji ochutnám. Jo, je vynikající. A co pak to tu máme? To je perníček. Pojďme se projít. La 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 la. Wow, to je raketa. Ochutnám. Ta raketa asi nezvládne. A co je tohle? To je pěkný perník. No. Není špatný. Teď si perníček vybere vítěze. Tenhle? Ne. Raketa? Ne, ne. Aha, perníková chaloupka? Jo, tam je chutná nejvíc. Vítězí ona. Gratuluju. Děkuji, kdo by o tom pochyboval. Tak, teďka přijde ta zabavná část. Chci koblížky. Udělejte mi koblížky. Snadno. Ano, ano, hned to bude hotové. To je dobrá volba. Co, oni už začali? Těsto je hotové a teď vykrají kobly pomocí speciální formičky. Tři budou tak akorát. Je čas rozpálit olej. Stačí nastavit správnou teplotu. Nalejme více oleje. Come on! To vypadá jednoduše. Hop! Tu moje babička se bude mít infarkt. Klídek, všechno mám pod kontrolou. Ups. Co teď? A jasně, olej. Tak, myslím, že to bude stačit. A teď počkám, až se rozpálí. Cože, vy už smažíte? Dobrá, tak já to tam dám taky. Raz, dva, tři. To je hrozný. Tenhle je cáka na všechny strany. Tohle, proč se tam dal tolik? Jo, a je. Musím zachránit mé koblihy. To je hrůza. Asi se něco pokazilo. Moje koblihy jsou zničené. To je konec. Ach jo. Neboj smutný, drahoušku. No tak. No a moje koblihy už jsou skoro hotové. Teď je hezky ozdobím. Tady to vyříznu. Tak. Člověk je očima. Proto je za ty důležitější. To je nádhera. Bellissimo. Jo, to je docela dobré. Ale moje koblihy se budou lepší i bez dobení. Awesome. Tak. Vy jste tak dobré. A já mám nápad. Trocha síru. Skvělý. A nalij ho do forem na koblihy. A na ozdobení si vezmu se oblíbené Cheetos. Trochu je rozmátím. Ví vůbec, co je to kobliha? Mám to. Použiju jako posyp. Cool. Tak. Jo, to bude paráda. To vypadá nádherně. A nic tomu chybí. O, babi, můžu si to půjčit?
Dobrá, dobrá, vezmi si to. Díky. Pánev může vyhodit, ale potínka se bude hodit. Teď si vezmu alobál. Tak, zabalím do něj mesidové koblihy a pošleru na lopotínku. Zbývá jen chvíli počkat. Vypadá to, že je hotové. Můžeme ochutnávat. Nádhera. Co vy to tam máte? Páni, ty jsou parádně, to jak se liší. Začnu tímhle. Vypadají výborně. Ty jo, a ještě taky náplň. Jsou skvělý. A co pak to máme tady? Pěkný. Ochutnám. To je prostě jen kobliha. Nic moc. A co je tohle? Páni, to je sedivá kobliha. To je úžasný. Ale stejně mám radši sladkosti. Šéfe, vyhrála jste. Jo, viděla jsem to. Takže další mi sendvič. Žádný problém. No to ne, nemůžete mi porazit. To vím, jak se dělá. A já udělám sladký sendvič. Vezmu si trochu nutely. Tak. Namažeme jí. Hotovo. A ještě nějaké marshmallows. Come on! Jo, to je perfektní. A jistě, že? Čokoláda. A ještě přidám nějaké barevné hady. Nezapomeňme na sirup. A ještě nějaké sladkosti. Bude to sladké a moc dobré. A je to. Tak, ještě to posypu pop candy. Hotovo. To je noční můra, tolik cukru. Já udělám obyčejný sandwich. Trochu šunky, síru. A stačí to všechno jen trochu osmažit. Awesome. Nádhera. Okay. Teď to otočím. A bude to skoro hotové. Bože, vůbec nejste originální. Tak, ten chleba hezky opečeme. Perfektní. Listový salát. Rajčátka. A teď? Sandwich bez šunky? Co to je? Mojí tenou ingrediencí jsou francouzští šneci. Tak, to je strašné. Musíme dostat svých ulit. Já se pozračím. Fuj. Nikdy nepochopím, jak tohle může někdo jíst. To je hrůza. A ještě nějaké mušle. Ty muže se pro můj sandwich ideální. To je nechutné. Fuj, hnus. Tomu se říká vysoká kuchyně. Něco tomu chybí. Jasně. Sýr derblu. Skoro se bude k těm šikám hodit. Tak a dost. To je poslední kapka. Babičko, v klidu. No a je to. Fuj. Tak co, máte to hotové? Wow, pěkné sendviče. Začnu s tímhle. Fuj. Fuj, co to je? Fuj, fuj, fuj. To je hnus. Oh no. Tenhle vypadá lákavý. Ochutnám. Miluji sladkosti. Je vynikající. Tak a teď poslední. Mňam. To je tak dobrý, babi. Awesome. Vyhrála jsi. Hurá, hurá. Co to bude dál? Teď chci Caesar salát. Super. Konečně. A co je to? Tak a jdeme na to. Krajní radši to těžší, než jsem si myslel. No tak, dělej. No počkejte, rajčata. Já vám teď ukážu. Hej, co to děláš? Opatrně, mladý muži.
Když je to tak snadné. Koukej, jedna a dvě. A je to. Dáme je k salátku. No a ještě, že bychom se neobešli, zkusete. Trochu víc. Nádhera. To bude výborný salát. Ach, to jsou amatéři. Mám nápad. Trochu čerstvé rukoly. A tajná ingredience. Všechno dáme do mixéru. A zapneme to na plný pecky. Nádhera. A je to. Nechluboj se. Teď vezmu malý hrnec. Všechnu kaši do ní naliju. Co to vůbec dělá? Nemám ponětí. Divný. No to je jedno. Velká injekce trubička. To je magie. Klobáska s pomocí molekulární kuchyně. Přidáme listy salátu. Rajčata. A jistě, že kuřecí maso. Takové kousky budou perfektní. Taky tam dáme trochu krutonu. Dodávají tomu báječnou chuť. A jistě, že sýr. Hotovo. Bingo. Jasně, mám bych zapomněla nasrhat sýr. Tak, tak. Hej, co se to děje? Krajní zeleniny tak zábavné? No a je to tu zase. Nejde mi to. Mám to. Mám tuhle skvělou žvíkačku. Použiju je jako listy salátu. OK. Vypadá to docela sympaticky. Ozdobím to gumovým okem. Awesome. Několika marshmallows. A gumovými červy. To je salát, co? Hotovo. Naprostý humus. OK, jsme připraveni. Tak se na to podíváme. Začnu s tímhle. Co to je? Fuj, fuj, to je hnus. To rozhodně ne. A co pak máme tady? No jo, salát. Nic zvláštního. A tady je něco zajímavého. O, tenhle je vynikající. Rozhodně vítězí brácha. Hurá, ano, jsem vítěz. Juchu.